Čau lidi, po dlouhé době je to zase Minecraft. Prostě řekl jsem si, že bych ho mohl natočit, když jsem se díval zpětně na ty díla a už jsem asi 3 měsíce nenatočil Minecraft. Si divíte, proč mám úplně low ty nástroje, a proč mám málo HP. Před chviličkou tady bouchl creeper, za první, a nechce se mi to moc opravovat, a za druhý, pamatujete si asi, já nevím, v trojce nebo v kolikýce to bylo, jak jsem tady stavil skleník, tak já ho nedostavěl, nebo prostě ještě jsem nic do něj nezasadil a hlavně je to netradiční, protože zase nemáme úvod na, nemáme úvod tady na tý jako věžičce. Malinko jsem okopíroval Pedra, ale nebudu to nějak stavět vysoko. V tomhle díle bych nic moc nechtěl udělat, spíš bych vám chtěl ukázat, co se jako stalo. Reálně dlouho jsem z toho nic nenatočil a už byste jako očekávala, abych něco natočil, že jo? Takže jsem tady pro vás, abych vám něco natočil. Že nejdřív jsem kouknul, jo, vlastně armor helma, protože mi ještě nepadly ty. Ale musím se jít kouknout do česky, abych si vytvořil nové věci, protože asi nemám kameny. OK. Aha, tak to je celkem pěkně v prčicích, jestli nemám žádný kameny. OK, tak nemám žádný kameny. Musíme jít natěžit kameny. Jakoby já jsem byl jednou kámoše na chalupě, takže jsem vám vlastně mu ukazoval tady ten svět a proto mám méně HPček a všechno, nebo už vlastně nemám a mám hlavně to, takže musíme tady jít těžit, jinak prostě já nevím, no. Dokud se ten krumpáč nezničí, protože si potřebuji vykraftit nové věci, ale jako v minulém díle, já nevím v jakém díle, ale asi jsme si vykraftili luk, nebo já nevím jak. Já už si to fakt nevzpomínám, nebo jestli mi z něčeho padlo. Myslím si, že mi padlo z někoho a měl jsem mega štěstí, že je úplně plný a že není zničený, anebo jsem se ho vykraftil, ale ani jedna věc se mi moc nezdá, že jsem udělal. Takže nevím, zase možná Minecraft budu natáčet aktivnějš. A já doufám, že tu sérii znova hypnete jako dřív. 5 lajků, na prvním díle bylo 5 lajků, pak asi 6 na druhém. A já jsem jeden díl smazal, asi nevím z čeho, protože prostě nevím. No. OK, tak já myslím, že tohle bude stačit, tak si vykraftíme styky. Meč. To proč jsme jich vykraftili moc? Kolik jsme jich vykraftili? OK, tak tady tyhle ty dva ostatní budou záloze. Počkat, já to nechápu. Dobrý, aha, takhle. Snad to vyjde přesně. Pickaxe. A teď bychom měli mít vlastně v podstatě zase full všechny věci. Já si to tady odložím do česty. Jinak sorry, jestli mě neuslyšíte, protože mě to nějak blbě drží, co si uložím. Tady tyhle ty zničený styky, tak nějaký tady tohleto. Jako od minulého díle jsem jako, to bylo, prostě jsem malinko, že jo, jak jsem vám řekl o tom, jak jsem tam byl, tak jsem prostě, že jo, to bylo něco jako kdyby hrál za kamerou a prostě něco jsem vlastně tady udělal, šel jsem něco vytěžit, myslím, mám pocit. Tady mi moc jako už ty zasazenější stromy nerostou, ale
Nevím z jakého důvodu, ale mám tady lamu, nevím. Přišel mi tady vlastně vesničan a někam odešel a necháme tady ty lamy, nebo byl tady už i minule, myslím. A já jsem ho možná vlastně i zabil, že jo. Takže tady mám lamy a nevím, co s nimi v podstatě mám dělat. A radši si to tady dám torčku, aby se moc nespavnovaly mobové večer. Takže tak. A já myslím, že jsem se hodně rozkycal, jako fakticky hodně. Takže já bych to mohl tady tohle ukončit a doufám, že se vám video líbilo. Nezapomeňte sdílet kamarádům. To nemusíte, jo. Dávejte lajky, to hlavně. A odběry taky a zvonečky. Takže teď, jestli znáte youtubera Medvídka, tak okopíruju jeho fráze, jestli nejsi blbeček, tak tam hodíš zvoneček. Takže hoďte tam i zvoneček a já se s váma u dalšího Minecraftu, dáte tam třeba 4 lajky a u dalšího Minecraftu se s váma uvidím. Tak zase čus.